Nedávno jste přišli o prostory divadla. Už máte nové? Kam za vámi mohou lidé přijít? Divadlo je, teďka jsme v divadle na Maninách. Zůstal název divadlo Kampa, nebo Kampa na Maninách, protože pořád se řešilo, aby ti diváci, co rádi chodili na kampu, jako chápali, že to je ta Kampa na těch Maninách. Tak zatím tam je název Kampa na Maninách, možná je takový přechodný třeba na jednu sezónu. A stal se to jako tak zázračně, že my jsme obcházeli různé prostory, teda manželka hlavně s dcerou, s holkama. Oni jsou ty organizátorky, které to mají na starost, já to tak jenom jako z pozadí komentuju. A obcházeli různá divadla, různě nám lidi volali tipy, je to velká sranda, víš, lidi ti volají zaručený tipy. Tady je prázdný divadlo, pak zjistí, že není prázdný, nebo že tam to není divadlo. Jo, ale je to tak, byla ta dobrá vůle, krásná, hezká vlna různých podnětů. Prozkoumali jsme různé možnosti, některé se jevily jako možné a dokonce už bylo domluveno něco. A ve chvíli, když to vypadalo, že už je něco domluveno, tak najednou telefon a tam se ozval: dobrý den, tady Kateřina Dušková. A já říkám, to je dobrý den. Že Kateřina Dušková navíc je jedna moje žákyně bývalá, která teďka je uměleckou šéfkou v divadle v Liberci. A takže jsem chvilku nevěděl, která je Kateřina Dušková. A ona říká: divadlo na Maninách, pořád ještě scháníte ten prostor? A v tu chvíli jsme ho úplně už nescháněli. A já říkám, no jako, co nabízíte? A ona říká: divadlo na Maninách, to popsala nějaký parametry, že se tam vejde až 400 diváků, což je vlastně hodně. No tak já jsem říkal, tak se tam nějak půjdeme podívat, tak jsme tam vyrazili, manželka tam šla, dcera, já jsem tam šel a vyplynulo z toho to, že tam jsme, že 15 dní v měsíci máme k dispozici, 15 dní má to divadlo na Maninách, kteří tam dělají různé věci, toho Fausta, svůj muzikál a další nějaké hostovačky. No a 15 dnů můžeme tam být my. A za podmínek velmi přijatelných. No a celý to bylo završeno tou kauzou toho Sokola, že jo? Ta úplně tomu dala korunu. Protože po té, co jsme my tam odsaď odešli, že jo? Tak asi týden na to se za sebe vraždila ta paní tam, ta nějaká asistentka paní starostky. A protože z toho vyvedla asi 50 milionů, nebo dneska říkají přes 50 milionů už. A nám se před očima objevily ty poslední hovory s tou paní starostkou, když jsme za ní byli s Ivetkou, jestli přeci jen trvají na tom strojnásobení nájmu, že to zvýšení je trošku brutální. A oni nám říkali, a ona se tak jako tvářila, my vás máme rádi, ale pochopte, my ty peníze potřebujeme. Tak zpětně jsem jako se nad tím hodně pousmál. A dokonce i nad její větou, to byla krásná věta. Ivetka se pokusila připomenout Sokolům, že ta tradice sokolská byla i ta kultura, to rozvíjení, podpora té kultury. A ta paní starostka se tak usmála, řekla: paní Dušková, kde žijete? Tohle už je úplně jiná doba. Tady jsme sami ekonomové. Tak jsem si zpětně jsem se potěšil, jak ekonomové opravdu ty peníze potřebovali. No. Asi na zalepení toho, ty mezery, ty ostudy tam. Tak to bylo takový zvláštní završení té kauzy pro nás, jo? Protože my jsme tam odsaď pak už šli s takovým jako lehkým srdcem, že jdeme pryč, že to nemá cenu, že to tam, necítili jsme tam nějaký přátelství, žádnou vřelost a žádnou radost z toho, že tam působíme, že jo. Takže jsme odešli na ty Maniny, jsme tam od února, od začátku února, takže už jsme odehráli pár kousků, hraje se tam příjemně, prostor je příjemný, je to hezký a jsme tam rádi, tak doufáme, že i diváci tam budou rádi, zatím tam chodí, tak vejde se jich tam ještě víc, než kolik jich tam chodí, takže klidně můžu tady takhle, choďte, přijďte na Maniny, divadlo na Maninách. Program se najde normálně na www.divadlokampa a tam je program toho divadla, ale hrajeme v tomhle prostoru. Je to ulice na Maninách, je to v Holešovicích, myslím, že Klement Gottwald tam tehdy odštěpil nějak, přímo v tom baráku se to stalo, odštěpil nějak tu KSČ od tý Socdem, nebo jak to tehdy bylo. Já jsem slabý na ty dějiny, protože, jak jsem o tom několikrát mluvil, mě ty dějiny přijdou takový legrační, protože vždycky ti vítězové to přepíšou, jak se jim to hodí, a tak těch dějin si tolik nevšímám, jako těch faktů takzvaných, protože fakta se často mění v dějinách. No. Takže byla tam i taková, a to, co je možná dobrý říct, abychom to zdůraznili, ono je to postaveno v meandru řeky Vltavy. A
tam vlastně, když se pak vyjde ven k tomu Libeňskému mostu, tam je velmi krásný otevřený prostor té řeky, takový jako hezký, a v meandru řeky stojí takový budovy jako Pražský hrad nebo Machu Picchu, a to je staveno v těch meandrech, protože v tom meandru je zvláštní energie, tam ta energie se kumuluje tím meandrem, tím obtékáním vlastně, takže ta místa v těch meandrech jsou velmi energeticky mohoucí, potentní, jo. Tak i to se nám na tom líbí, že ta řeka, a zase jsme na levém břehu řeky, a já celý život trávím na levém břehu řeky. Já jsem se narodil na narodil jsem se v Motole, ale žil jsem na Barandově do svých 6 let ve vile, jak je ten nápis Barande, tak nad tou skálou je taková vila. Tam já jsem vyrůstal na levém břehu řeky na skále. Hodně času trávím na Sázavě, na levém břehu řeky Sázavy u skály. A teďka Kampa, divadlo Kampa bylo na levém břehu řeky Vltavy. A znova jsme zůstali na levém břehu řeky a v blízkosti řeky. A mně to nějak jako přijde, že to má svůj význam. A to slovo maniny je zajímavý tím, že to může znamenat nebezpečné místo, co se dočet, ale taky to znamená to, co se namanulo. To znamená to, co vzniklo. A protože tam byly tekutý písky a byla tam ta řeka a tam se měnilo zřejmě to pobřeží, tak tam vznikaly ty maniny. Takový. A mně se to líbí, že to je takový prostor jako dynamický, improvizující, který se namanul, nám se taky namanul, tak je nám tam pěkně, no. Tak všechny zveme, přijďte na maniny. Dneska je doba expertů. Každý z nich má nějakou zásadní specializaci a fungují přes granty. Například skoro $600,000 šlo přes International Institute of Health na výzkum toho, proč po sobě šimpanzi házejí výkaly. Neměli by herci taky chtít více grantů? Já myslím, že ne. Já si myslím, že granty jsou takovou plesnivinou té dnešní doby. A já celý život dělám divadlo, které nepotřebuje ty granty, protože jsem se tak rozhodl, že to divadlo, my tomu říkáme indiánské divadlo s klukama, my nemáme vlastně kulisáky, nemáme maskéry, nemáme tam kostyméry, my to všechno děláme sami, nás je 5, že jo, jedeme osvětlovač, zvukař a my 3, já, Pierre a Zdeněk Konopásek, jezdíme po zájezdech. No a vezeme se v jednom mikrobusu, jedeme takhle, nemáme žádný kamion. A minule říkal chlap, kolik aut ještě přijede? Říkáme, ne, to už jsme jenom my. A já jsem seděl kdysi v grantové komisi Ministerstva kultury, ještě za nějakých starých dob jsem ku podivu byl v grantové komisi. Což bylo pro mě zajímavá zkušenost, jak se to dělá, jak to funguje. A tehdy jsem se ještě pokusil nějak požádat o grant, tehdy někdy. A já už se ani nepamatuju ty důvody, ale ty rozhovory byly tak bizarní s těmi úředníky ministerskými ohledně toho mýho divadla, že jo, improvizovanýho, který je úplně jako nezařaditelný nikam, do těch, myslím, jako odborně, do těch škatulek úřednických, jo. A oni mi pořád vysvětlovali, že jako nemůžu dostat ten grant, protože nespadám někam. Že by bylo dobrý, kdybych jako napsal, že ten grant chci na něco, co by jako spadalo do těch, a já říkám, na to by byl podvod. A já, no tak podvod. A vlastně pak si zjistil, že ty lidi se všichni učí podvádět. Jo? To znamená, grant se poskytoval maximálně do výše poloviny nákladů na inscenaci. Takže ty si neposkytl těm lidem všechny peníze, ale půlku. A oni samozřejmě to za tu půlku udělali celý. Že jo? A pak museli vykázat jako tu druhou půlku. Jako, že si pronajali ten sál nebo něco. Všichni věděli, že to je takový jako, tak to tak napíšeme, že jo, aby to klaplo. A mě tenhle ten systém začal být takový jako protivný, že vlastně se všichni učí podvádět. A já jsem se tehdy ptal, proč vlastně herci jako mají vykazovat ty, potom musíš dělat jako výkazy využití grantů, finanční kontrola na tebe přijde na tebe z finančáku a z ministerstva kultury a teď to kontrolují, jak jsi to použil. A teď chtějí nějaký jako věty k tomu, že někdo napsal nějaký hodnocení kulturní, chtějí na využití peněz, jo? Ty se vždycky divíš, co je vám do toho, proč vás zajímá jako recenze odborná, když vám jde o to, jak byly využity peníze. Ne, to jako my to chceme, všechno, že to chceme vědět. Je s tím nesmírná otrava taková. A já jsem se ptal, proč tohle to jako mají dělat ty umělci. A oni tehdy mi říkali, ať se umělci naučí podnikat. A já vlastně nevím, proč by umělci měli umět podnikat.
Samuel Beckett říká, být umělcem znamená selhat. A umění to je věrnost selhání. Takže proč by ten člověk měl umět podnikat? Možná, že ta nejzajímavější díla udělali ty Van Gogové, který neprodali nic ze svého života a prostě tvořili, protože potřebovali tvořit. A ne proto, že podnikali svojí tvorbou a považovali reklamu za umění a já nevím co a tak dále, co se potom stane, když člověk začne podnikat v umění, no to potom je zajímavý, co ty lidi jako vytvářejí, jak jsou podnikaví potom. To je zajímavá věc, takže ty granty, to je pro mě něco, co si myslím, že není vlastně potřeba a myslím si, že to divadlo se dá dělat vlastně docela za nějakých takových malých podmínek. Ale, abych tady byl teda korektní, divadlo Kampa má grant, divadlo Kampa, jako divadlo Kampa, to divadlo, to znamená, to už je, tam je, že jo, nějaký pracovníci, dramaturg, produkční, tak ty opravdu dostávají grant, který je ve výši 300-400 tisíc korun, to znamená, to není nějaký, tam nejsou žádné miliony a díky tomu to umožní tomu divadlu trošku fungovat, že divadlo Kampa dělá pro děti představení, kde není vstupenka přemrštěně drahá, že jo. Děláme divadlo s mentálně různě rozdílnýma hercema a tak. Není to všechno pro ty přeplněné sály, není to komerční záležitost, tak tam jako se o ten grant žádá, takhle to tam holky dělají. A díky tomu vlastně můžou dělat ten vějíř těch představení třeba s těma maminkama, kterým umřeli děti, že jo. To budu všude kolem tebe. To hrajou maminky, kterým opravdu umřeli děti. Takže oni tam hrajou, oni nejsou herečky, to jsou maminky, ale šli na jeviště zahrát ten příběh svůj. Čtyři ty maminky to tam hrajou. A to jsou všechno takové představení, na které potřebuješ od někud, buď to nějakého sponzora, nebo nějakého dárce, nebo nějakého podporovatele. A nebo teda holce požádá o ten grant, tak to divadlo takhle ho používá. Já jako proto svoje divadlo Vizita a proto co dělám já, my žádný grant nechceme, my naopak rozdáváme ty peníze, to, co, ty přebytky, když na zájezdu je velká tržba, tak my nezvyšujeme honorář podle toho, jako aby jsme si to všechno vzali a vždycky dbáme na to, aby tak nějak stejně velká částka, jako jsou naše honoráře dohromady s klukama, to, co máme, tak stejně velká částka se dává jako nějaký dar na něco. Jo. Takže my naopak se snažíme být tím, kdo poskytuje těm ostatním, než že bychom někde hledali nějaký zdroje, které by nás nasytily. Je o tobě známo, že si děláš srandu z náčelníků. Samostatně přemýšlíš. Počkej, já ti ukážu tričko. Ale tím odhalím teda ty kabely. Ale počkej, jak to mám udělat? Podívej. Tak můžeš položit otázku. Neupadáš do dramat, máš originální nápady. Řekl si drze. Navzdory snahám pojišťoven, že si za své zdraví může každý sám. Dráždíš zaprděné české elity v jednom kuse. Je možné říct lidem, aby to dělali také, sdílet know-how, nebo je to nepřenosné? Já se nesnažím nikoho dráždit, aby nevznikl nějaký tady teďka jako omyl. To, jestli to někdo tak vnímá, jak oni psali, chlubí se tím, že je zdravý, že ho psali za covidu, že to je ode mě jako neomalený vůči těm nemocným lidem a tak. Takže já se nesnažím někoho provokovat nebo dráždit. Ani to, že si za své zdraví může každý sám, není úplně ta formulace, ale myslím si, že na svém zdraví každý může pracovat. Že je jeho spolutvůrcem. To, že tam máš nějaký zátěže, můžeš tam mít nějaký rodinný, rodový zátěže, že se ti můžou objevit v tvém zdravotním stavu a v tom projevu určité výzvy, které se tam probublají z nějaké rodiny ducha, těch předchozích předků, jo, to se všechno může stát. To znamená, museli bychom velmi tady teďka vydefinovat, co to znamená sám, že za to můžeš sám, protože to slovo sám je výborný slovo. Ono anglicky je to alone a německy allein. A to znamená all one, all ein a znamená to všejediný. V tomto smyslu, kdybychom chápali sebe sama jako všejediného, tak za to opravdu můžeme. Protože pak bychom pochopili, kdo je makročlověk, co to je ta bytost, ten tvůrce opravdový i tohoto vesmíru a celých těch prostor. Ano, to je ten tvůrce skutečně a to jsme my takhle jako rozdělení do těch jednotlivých potom lidí.
v tomto smyslu to tvoříme opravdu my. Kdybychom to mysleli jako smrsknutý do toho Jaroslav Dušek, narozen tehdy a tehdy, Viktor Baroš, narozen tehdy a tehdy, tak tam jsme jako článkem nějakého řetězu, jsme článkem řetízku, jsme jako vláknem toho tkaniva a to tkanivo je z těch dalších, co jsme taky my, jako ve skutečnosti, ale když ten kurzor jako zúžíme na tu svou existenci, tak v tu chvíli říct, že za to můžu úplně sám, není úplně přesný, protože tam zapomínám na tu škálu své bytosti, která se sem ta protahuje od rodičů a prarodičů a pokračuje v těch dětech a vnoučatech a to je pořád ta bytost jedna, jo, která se takhle zvláštním způsobem manifestuje v těch tělech a v těch jakoby jednotlivých případech. Takže to by ta otázka byla mnohem širší a mnohem dynamičtější a asi úplně na jiný pořad. Co říkáš na novou normu zvanou nesouvisí? Zdravotní následky u tečkovaných lidí nesouvisí s tečkou, i když skolabovali přímo v tečkovacím centru. Odškodnění se nedočkají, protože zákon je napsaný tak, aby na něj nedosáhl nikdo. Ať když teďka už bylo někde na nějaký CNN Prima News, už byl pořád o tom, že to je jako... Tak prosakuje to no, nějak lehce. No tak doporučuji všem novou germánskou medicínu doktora Hamra. Ať se na to kouknou. Ať si to najdou a dohledají a podívají se na to, jak se Hamr vlastně... Mně se teďka stala taková věc, já jak jsem se chystal na ty Bělousovy, tak oni taky vycházejí z nový germánské medicíny, z toho Hamra, tak jsem se víc na to podíval, na toho Hamra. A já měl v hlavě nějakou člověče jako popletenou, já jsem si dal nějak v čase seřadil blbě a já jsem si myslel, že Hamr byl někdy po válce, že to bylo dřív, jako 60. léta. A ono se udělal až 80. léta, ten Hamr. A on zemřel 2017. Já jsem to vlastně netušil, že takhle dlouho ještě byl naživu, že jsem byl souputníkem tohohle toho génia. A teď jsem si četl pár jakoby věcí o jeho příběhu, o jeho životě. A on obrátil medicínu jako na ruby v podstatě. On řekl, že to, co my považujeme za chorobu, je fáze hojení. A že my mylně zastavujeme hojení tím, že se do toho cpeme, jako že chceme léčit chorobu, která není chorobou. A je to asi jako, kdybychom někomu chtěli zacpat rýmu v nose. Jo, že ona jde ta rýma, ale my to je špatný. A teď mu tu rýmu tam budeme vracet do toho nosu, aby to nalezlo ven, protože to patří do těla. Ono mu to leze z těla, ale on to zpátky do těla, rýmu. Bychom ji tam nějak dostávali. No tak to cítíme, že je blbost. Že jo? No ale my takhle pracujeme často s těma, takzvané, přímo se používá termín zaléčit, že se jako zaléčí příznaky. Ale tam jde o to, že se zpomalí to hojení. A nebo se zkomplikuje a nastává chronický problém potom. To jsou pak ty lidi, jak se furt léčí a furt se nemůžou vyléčit, ku podivu, ačkoliv se léčí. A pak mají ty léky až do smrti, že jo, a věří se tomu. A teďka tyhle lidi ti řeknou, ne, tam to dělá kyselost v těle ty léky a ty léky nemůžou nic vyléčit. To říká ten Neumy Vakin třeba. Takový, ten dělal program pro kosmonauty. Ruský doktor, jo. Neumy Vakin. Já jsem stáhl jeho knihu do ruky, koukám na to, říkám, no tak to je nádhera. A on se zabýval zdravím kosmonautů, tím pádem velmi dohloubky zkoumal lidský tělo a tyhle věci. A podobně jako ten Hamr, to vlastně vidějí trošku jako v obráceně tu problematiku. Tak je velmi zajímavý se podívat na toho Hamra. Je to, hele, ten osud, Viktor, je na celovečerák, jo, protože oni ho několikrát zavřeli do vězení, oni mu zabránili léčit, protože on byl, jeho zkoumali, představ si, na Slovensku, na klinice, měl v tom Mikloška u toho byl a doktor Krčméry. Zkoumali ten způsob, jakým on diagnostikuje a to. A seznali, že doktor Hamr je 100% úspěšný. 100% tam nebyla chyba. On neprovedl něco, co by nebylo potvrzeno. Bylo to málo, nestačilo to na to, aby ho zase, jako aby mu umožnili pracovat. Pořád ho dusili, no, protože on ten systém úplně popřel. On popřel celý farmaceutický systém. On popřel celou tu chiméru, která si zvykla na to, že má pravdu a že ti bude říkat někdo něco, jak máš chodit a co si máš oblíknout a jak se máš zakrýt nebo překrýt. Jo? On tohle to celý rozstřelil. Úplně jinak se díval na viry, na plísně, na bakterie. Měl úplně jiný pohled na to. Jako na pomocníky, kteří odstraňují z těla to, co tam nepatří. Jo? To, co podobně jsem to řekl tehdy v tom rozhovoru, jak to má Redfield v celestinském proroctví, že ty mikroby jsou tu od toho, aby vlastně odstranili ty mrtvoly. Tudíž, když ty lidi působí jako mrtvoli,
nemají energii živýho člověka, už jenom koukají na tu obrazovku a vyzařujou mrtvolnost, tak je ty mikroby začnou uklízet, jako, protože oni vypadají, že jsou mrtví. Že, jako, pro ty mikroby. Ty mikroby nedetekují už jako živý organismus, živoucí. A proto je důležité, jestli se rozhodneme žít život, anebo strach ze života, začneme vyzařovat energie mrtvol, a pak se budeme divit, že nás tady odstraňují tyhle ty pomocníci, kteří prostě odstraňují to, co není živý. Z tohohle prostoru, že jo. No teď to jsou věty, to zase se do mě někdo pustí, že jo, to je jasný. Tohle to tady řeknu a už to slyším, jako ty všechny ty, no tohle, takže jako ty nemocní lidi se jako nepatřejí, to jsou vlastně mrtvoli, ale asi ano. Já se omlouvám, jako všem těm, kteří si připadají jako živí a jenom jim vrtá hlavou, čím je to, že je furt někdo žere, nebo je nějak jako odežírá a rozežírá a leptá a odstraňuje z tohohle toho prostoru. A my jsme z těchto těch udělali nepřítele a ten Hammer řekl, to jsou přátelé. To je spolupráce. No a proto ho neznášeli, že jo. A to doporučuju lidem, pokud se chtějí klást tyhle ty otázky, to, co jsi, jako to, co jsi tam říkal na začátku, okolo toho covidu a tak, toho nesouvisího, souvisího, jde o to, že my často to, co považujeme za nějaký nepřátelskou složku, je ve skutečnosti spojenec, který ho jenom my nechápeme. Je to podobný, jako když se ti stane v životě něco takzvaně blbýho, někdo ti tě podvede třeba, nebo nějak tě jako poníží, nebo tě oklame, a ty zjistíš zpětně, že to byl obrovský dar od toho osudu. Protože on tě ten člověk vykopl z nějaký tvý dráhy, která už vedla někam akorát do tvý mrtvolnosti. A on způsobil to, že ty jsi byl nucen se nějak jako regenerovat, znovu se otřást a pokračovat v tom životě s tím, že jsi třeba o všechno přišel takzvaně, nebo já nevím, co se ti stalo. A ty zpětně řekneš, to bylo nejlepší, co se mi mohlo stát. To byl spojenec vlastně. Ačkoliv jsem to v tu chvíli chápal jako nepřítele nebo někoho, kdo mě ubližuje, kdo mě zraňuje. Ale o mě třeba nechtě. Ale ten prostor je propojený, chápeš? Tam se dějou věci, které my v dané situaci vykládáme úplně jinak, než se zpětného pohledu, kdy si pak řekneš, tohle bylo dobrý, to se to jako hodně... A naopak to, co třeba vypadalo skvěle, lidi něco rozjeli spolu, podnik, fantasticky, a pak ten jeden to vytuneloval, že, tomu druhému. A najednou to vypadá, že to, co byla ta nádhera, je něco strašného. Ale zpětně, takhle jedna moje kamarádka říkala, mě ty tvoje keci vždycky tak rozčilovaly, jo, že vždycky se ty furt o té lásce a takový tohle. A mě oklamala moje kolegyně v práci. Já měla realitku, velkou realitku. A ona mi ukradla klienty. A odešla mi s půlkou klientů a úplně to. A ty mi tady vykládáš to. No a asi za 2 roky přišla a říkala, představ si, co jsem zjistila. Ona odvedla ty lidi, kteří stejně jsem o ně nestála, že jo. A mě zůstali ty, kteří jsou jako pro mě přijatelní a já mám méně práce a stejně peněz. Ona mi pomohla. Ona mi tak pomohla. Dneska už jí děkuju. Takže jsem se na ní strašně zlobila. A takhle to je, že jo. S tím životem je to legrační, že to, co považujeme za chyby nakonec. A takhle to může být i s těma bakterie. Tam jde jenom o to, jestli vůbec připustíme, ve svým myšlenkovým konceptu, že to je možný. Protože ty lidi, o tom přece většina lidí neví nic, jako odborně viry, tohleto, to jenom čteme něco, někdo něco povídá, nějací odborníci, a nám nezbývá, než tomu tak nějak věřit, genetika, geneticky nemoc, že jo. Všichni tomu věří, ale teď najednou si řekneš duchu, co když je to prostě naopak? Co když to tak jako není vůbec? Co když jenom si to jako myslím a tím, že si to myslím, tak mám proto furt ty důkazy, jakoby. A jak to, že tady jsou lidi, kteří fakt říkají, že ten důkaz tam není? Jak to můžou říkat? Jako? My můžeme furt opakovat, lžou, ale oni v klidu znovu a znovu řeknou, tak si udělejte ten protipokus. Udělejte si kontrolní experiment, ten Lanka, jo, Stefan Lanka. Udělejte si kontrolní experiment teda. A zjistíte, že vaše teorie je postavená jenom na nějakých jakoby předsudcích nebo axiomech, které jsou jakoby nedotknutelné, ale co když ty axiomy jsou postavené na vodě? No, tak to je zajímavý, ne? To by minimálně by to mělo být zajímavý, tak abychom si řekli, tak je to někde ještě jinde. No, čili když si budeš číst toho Naomi Vakina, tak ti Naomi Vakin, který zkoumal kosmické programy pro kosmonauty, tak on ti řekne, pokud pH v tvém těle je 7,4 v tvý krvi,
teda ne v těle, v krvi, pak tvoje tělo se ubrání čemukoliv. Pokud klesá tvoje pH, pokud jsi zakyselejší, díky stravě dnešním, díky myšlenkám, díky strachu, díky rozčilení, to všechno zakyseluje organismus, zakyseluje to krev. Tak ta krev, aby udržela to pH, to tělo potřebuje udržet to pH v té krvi. To je, tam, kdyby to tam kleslo v té krvi pod určitou hranici, tak to nejde, ten život dál nejede. Jo? Takže to tělo to řeší jinde, bere to z kostí, bere to z kloubů, bere to z vlasů, bere to ze zubů. Někde to bere to, co potřebuje, aby ještě tam dodalo ten matroš do té krve. Protože ta je tou jako klíčovou tekutinou, že jo? Která udržuje ten život. A on říká, pakliže rovnáte to pH, pakliže vy na to dbáte a doplňujete ty zásady, jo? Vypijete sklenku s lžičkou jedlý sody ráno a večer, horkou vodu, tak vy tvoříte situaci v těle, kde nemůže tam vstoupit ten domnělý nepřítel, protože on tam může vstoupit pouze na pozvání. A to pozvání je, že vědomě sebe sama, nebo nevědomě trochu, sebe sama likviduju svoji stabilitu, jo? Svoji tuto rovnováhu. A pakliže ji likviduju, tu rovnováhu, jsem prostě v nerovnováze, příliš přetížený, příliš zatížený, příliš mnoho úkolů, nemám čas. No tak zvu do prostoru pomocníky, kteří začnou něco odebírat, to, co tam jako už jako nefunguje. No a dostávám se do té situace, kdy teď jsem v té situaci strachu, toho, místo toho, abych byl v situaci, teď se to řeší, já jenom musím ustoupit do toho klidu, do toho ticha zase, dorovnat to, umožnit tou stravou, konec konců, hele, ten neumivakin by nikomu nedal lék, jo. To, on říká, že to překyseluje a hotovo, jo, rovnou, tak je to postavený, tak je to vytvořený. Takže on to tam popisuje v té své knize, docela jednoznačně a jasně, ale to byl nějaký super badatel pro kosmonauty, pro kosmický program. To nebyl nějaký jako novinář, který píše nějaké svoje chiméry nebo něco. Ne. To je opravdu, to byl ten skutečný odborník. A samozřejmě, že ho znal ten Petrov, že ho znají ho ty Bělousovi. A samozřejmě, že se zmiňuje o tom Hamrovi, protože to je ta linka těch lékařů, odborníků, kteří stavějí tu jinou medicínu, že úplně. Samozřejmě úplně to rozzuří všechny ty, co na tom chtějí vydělávat, že jo. Tak je to rozzuří ty, kteří mají už postavený ten systém promakaný. Prostě jdeš, tohle diagnoza máš tady, tu máš, tady máš portfolio, můžeš to. A jedeš v tom furt, jako. Vlastně pořád. A pak ty lidi i tomu věří, jo, díky tomu dobrodění ještě jsem naživu, jako jo. A vůbec nechápou, kam se dostali, do jaký pasti, že jo. No. Ale to je ta naše zvláštní jako lidská bytost, která je schopná úplně se propadnout do nějaký naprostýho, věří v to, že nic neumí, nic nemůže. Já si to dám legraci na jevišti, že potřebuješ výživového poradce, pohybového poradce, finančního poradce, právního poradce, daňového poradce, já nevím, jakého guru, kouče. No a teď ti lidi opravdu to je ta naše civilizace. Já vždycky říkám, 100 miliony polodebilů si navzájem dělají poradce. No. A to je teďka tato civilizace. Civilizace poradců. Teď je to úžasný, když se na to podíváš jako jenom tím klidným pohledem. A řekneš si, co tohle má znamenat? Opravdu mě má někdo říkat, co si mám brát na sebe? Opravdu? Opravdu budu věřit tomu, že budu číst, že letos se budou nosit úzké džíny? A já si je opravdu koupím? Protože to tam psali? Na té módě se to dá ukázat úplně jako úplně nádherně. Nacisty popravená Sophie Scholl řekla, že největším problémem je mlčící většina. Souvisí to, že se nás, tedy náčelníci, snaží pořád držet v poklusu s mlčící většinou? Tebe nikdo nikde nedrží a držet nemůže. V momentě, kdy připustíš myšlenku, že někdo tě tam drží, no tak už to dovoluješ. Ale nikdo tě nikde nemůže držet. Pokud ty sám s tím nesouhlasíš, pokud ty se sám tam nedržíš, tak on tě tam nemůže udržet. To se ukazuje u těch lidí, kteří se udržet nenechají. André Stern, ta knížka, jak jsme vydal Karel Svoboda, že jo. A do školy jsem nikdy nechodil. André Stern.
a mluví 8 jazyky, skládá hudbu, byl šéfredaktorem časopisu v Paříži, že jo, a nikdy neměl jediný papír, kromě řidičského oprávnění, to bylo jediné, co si jako, protože chtěl řídit auto, tak teda podstoupil tu zkoušku. A teď se optali ty lidi na té besedě, on byl na, že jo, na kampě v Dušiká, no ale přece potřebujete ten papír? A on řekl, ne, nepotřebujete. Potřebujete kompetenci. A když jste kompetentní, oni to poznají ty lidi. A dají vám tu práci, protože oni budou rádi, že je tam někdo kompetentní. A ne tisíc nekompetentních lidí s papírem, že jo, který mají sice papír, ale nemají kompetenci. A v momentě, kdy my se dostaneme do přirozeného světa kompetencí, no tak celý ten svět těch papírů, to je doháje. A z druhé strany tam výborně pracuje ta umělá inteligence. Rozumíš, to je ohromná prča. Protože já jsem poslouchal pořád nějakých odborníků o umělé inteligenci. A teďka oni, to bylo tak legrační, protože oni to nechtěli tak jako říct explicitně, ale pořád to z jejich řeči vyplývalo, že de facto časem je možný zrušit ty vysoké školy a všechno to vzdělání, protože to bude dělat ta umělá inteligence. Ty lidi vlastně na co mají být nějaký někde studovat chudáci 6 let, když zadají umělý inteligenci řešení problému a ona ho vygeneruje v tu chvíli během vteřiny. Tak co by někdo na to studoval? A teď to tak jako vyplývalo, víš, že se rušejí ty bakalářské práce, rušejí se ty práce magisterské, protože se neví, jestli to vypracovala umělá inteligence nebo kdo teda. A tak oni rušejí ty práce. A teď tam jakoby spodní tón zaznívalo, že se to jako může zrušit. A ty si představ, že ta umělá inteligence provede tu dobrou práci. Že se tohle všechno fakt jako zruší, ale nepřevezme to ta umělá inteligence. Ty lidi to v tu chvíli převezmou oni, svojí silou, že jo? Svojí vnitřní silou, svým duchem, silou svého ducha. A to je hrozně jakoby napínavá jakoby chvíle, že jo? Kdy jak někdo už si myslí, že tě má v hrsti a najednou a je to celý naopak, jo? A to se taky může stát.